zdravím opět u Farmingu. No a jde se na první žně, na tady tý nový kariéře, co se rozjela. Peněz už mám jakž takž dost. Techniku už mám taky ponakupovánu. Takovou tu, co nejvíc potřeba. To 14 metrů, ne? Aspoň jsem si to... Teď už... Que video.
Tak, mlýn pekárna je koupená. Co jsi tady takhle vynechal? Máš záběr? Jsi vás slušnej. Zastaví nebo do mě drsne? Zastav. Musím dát nějaký náskok teďka. Byl teďka těžkej kouc. To je první načtení do kabiny. No. To vždycky takhle udělám. Že...
to nebudu stíhat. Aby se z náhodou nekáknul ty hoře. Tak budou vstát oba dva, no. Nechal tady bobíka. Tady to je tak zralý, tady by mohla být dobrá mise. Koukám, to zhrává. Pomalu fajně to, fajně všechno. No, my se asi ne, ale bude se skupovat. Tady vypadá kukuřice tamhle, aby se mohla skoupit. Cukrovar je prázdnej, tady to je taky prázdný. Močka je plná. Obilní mlýn. Distribuce. Thank you.
překáží, tak je to dobrý. Vypadá to, že to vyšlo na řádek, že neprosek, kdyby zasek, tak by svým klasem pelášil a drandil mobily. Jo, já jsem se chtěl podívat na ty, že jo. Víš, takže je ječmen, takže kukuřice jde domů a ječmen jde domů. Šup. Tak, můžeš nazad. Stavit asi na další dobu, že tady si budou přikrát.
pojede na celou lištu, že ne? Ale teď ještě dej si polní práce, takže tady si tě stáhnu, tak. Krásko, co jsem to utratil za 2 miliony, nákupůdy 2 miliony. No. To jsem se rozšoup. No, prosím, už to zase začíná, zase tady začínám šňafat.
Nic, natáhám si to teď na farmu. Zpracovávat tam má co tím tým. Ten cukrovar, jak je na tom ten cukrovar? Tam jsem si teďka dobře na misích natáhl do toho cukrovaru. Prázdnej. Tady jak třtina, tak třeba. Tam teďka dobře natahala.
a pěkně do mrtě vyzbírat čárný srnko a stéblo na zmar. A když už jsem teda v tom utrácení, tak co by se tady ještě dalo koupit? 33. Ta roste. Na trojce je co? Čirok. Sedmička, ta roste. Pšenice. Tak koupím ještě tohle. No a to bude teďka maňásek. Tím skleníky a takovéhle věci nemám v plánu tady stavět, tak já jsem to měl předtím. To jsem měl postavený ten pivovár a všechno možný a stejně. Jsem se to nějak nedostal k těm výrobám. A jak stavět? Taky nemám v plánu, protože tady jak je ten animal mod, tak se automaticky zvířata, nevím teda jestli je to tím modem, nikdy jsem si nevšiml, že když jsem tam ten mod neměl, že se zvířata automaticky prodávala. Ale teďka prostě když se vychrápu, no teďka ne, teď ještě nic nemám, že jo, ale v tom předchozím sejfu, když jsem si to domršil, tak když jsem šel chrnět, tak ráno mi to tam napsalo prodaná zvířata, nějaká částka vždycky, takže prostě zvířata se automaticky prodávala. Takže nemám plánu ani jatka nějak řešit, mě ty výrobáky nějak neberou. Tady je akorát ten základ na to, aby to vydělalo peníze. A to úplně bohatě stačí, ten cukrovar, pekárna. Skleník se postaví s těma jahodama, aby bylo na dorty. V případě, aby děcka mohly masa. Musím teďka hlídat čas, protože jsem byl línej, nebo línej, spíš mám telefon na místě, na který já už se nedostanu, nedošáhnu tam. Musel na pelech a tam to se mi zase nechce, to já když jsem na postel, tak už se zase z postele nechce. Tak když jsem začínal ve čtvrt, tak si vydám čas normálně tady. Vůčku. Josiva, to je tady, to jsou ty brambory, jak jsem sázal ty brambory. No to není, že by se to tam dopsal, jsou ty zbytek těch brambor, co zůstalo z mise.
tady ten můj chlupáč? Má ňamku ještě, nebo už? Ještě má.
čekal, až zajede od něj kousek dál, jo? Se ho bál, nebo co? On je plný, já jsem si říkal, že je nějak pozadu. Je narvaný. Myslím,
místnosti. Chtěl jednu kůru bych mohl dát do bioplinky. Ty vole. Au. Do bioplinky. Jo. Ups, no, vida. Udávám na prdel teď. Tak, uloží to, dobře děláš, tak. A digistát může jít už taky na prodej, protože ho mám dost. Nebo dost. Močku už mi vyrobil. Močku mám. Plnou, ale budu si to muset přetáhat tady do skladu, tu močku. Takže ještě koupit Tatru a cisternu. Aby mě to, že jo, to háčko bralo. Je ten jeden už je dole zase. Já nechci, aby mi zasek. Já budu grandit teďka pšenice. A ještě čas. Ještě trošku času. No, tady toho fešáka už můžu trošku zrychlit, ne? Co? Ty jsi mohl jít na 20. A jeho nestihnu. To říkám, že mi tady bude dělat teďka jedničky, dvojky, trojky. To je, když to by měla pozbírat, ale když to by na těch 12 metrů mělo vyjít. On vlastně, když je na to, tak on nezasekává, on víš. Jsem byl zase zmatený. No, ale tady dohrkám nahoru a hoďka bude v trapu, takže se rozloučím. A zas někdy příště, no. Někdy v něčem. Teď se objevila čeština na toho asasina, na tu Valhalu. Tak si přemýšlím nad tím, že si tu hru teda koupím. Asi jo, odehrál všechny asasíny, ale prostě pokud na to nebyla čeština, tak jsem do toho nechtěl vrážet prachy, protože když tomu nerozumím, tak je to o ohně. Když se na to objevila čeština na tu Valhalu, tak
asi do toho Assassina půjdu, no, asi to zkusit odehrát. Je to prej nic moc, ta Valhalla. Ale uvidím. No, takže já se loučím a zase někdy příště. Čus, bus, autobus.